jich zase pichnu právě. Třeba se vždycky mega, když lidi píchají, jak mě tak drží. Radosti, děti od radosti. Jsi upocený z těch svůj. Proč? Musíš ještě nedělat ten úřad pod ten prapole po schodky, aby jsi mohli vyrazit. Bylo to nesprve. Vyrobil se to zrát. To nevím teda. Nebyl jsi to proč? Я сам как-то себя вообще.
Thank you.
že ještě nedošli teda. Půjdeme na druhou stranu, po té straně. Ale nepraj cedula. Že prý byl uletňa. Ale Stáli už do rovného.
Chlapci nejdou vidět.